Dům dětí a mládeže předal ceny výhercům fotografické soutěže. Barevné i černobílé fotografie Kralup nad Vltavou, které soutěžící dodali do soutěže, byly vystaveny v sálku domečku, kde si je mohli prohlédnout všichni zájemci. Soutěž nesla podtitul Naše město objektivem. Snímky obsahovaly známé i méně známé pohledy na Kralupy a různá zákoutí našeho města. Fotografie dokáží věrně zachytit urbanismus a veškerý vývoj města, připomněl starosta Petr Holeček. Po několika letech bude město vypadat určitě jinak než na těchto fotografiích z letošního roku. Ty se pak stanou vzpomínkou na historii Kralup a pokud se podaří vytvořit z této soutěže tradici, mohla by časem vzniknout pěkná fotografická kronika města. Přestože se prvního ročníku fotografické soutěže zúčastnilo velmi málo soutěžících, plánuje Dům dětí a mládeže zařadit tuto soutěž do svých pravidelných aktivit a doufá, že si najde své příznivce. Kdo se letos soutěže nezúčastnil? Připravil se možná o velmi pěkné výhry, což je zase výhodné pro výherce soutěže. Kromě diplomu obdrželi autoři nejhezčích fotografií šeky v hodnotě 3000 korun, 2000 a 1000 korun na nákup v Alze dle vlastního výběru, což by jistě uvítal každý. A kdo byli ti šťastní? V mladší kategorii soutěžících skončila na čtvrtém místě Natálie Čechová. Třetí místo získala Karolína Fejtová. Druhé místo si vybojovala Veronika Elznicová a zvítězila Karolína Fousková. Ceny vítězům předávali ředitelka domečku Marie Blašková společně se starostou města Petrem Holečkem. V kategorii starších fotografů se umístil jako druhý Ondřej Babko a zvítězila Daniela Junášková, která v domečku vede nový zájmový útvar fotografování.